zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Milí radci, já už míchám špalíčky pro vás. Tak a podíváme se, co vám anděle hvězdného Avalonu venčují pro únor. Alfáš Koveziel Chavajahiel, Bocachahiel, Sexeviel, a pěkně uprostřed, Vafahiel, Genezaiel, Kagáš a Cezaiel. No tak to je tedy zajímavé. V prvé řadě Sexeviel celému tomu vašemu únoru dává velkou ochranu, protože představuje všech 59 andělů hvězdného Avalonu Obezajáde a 72 andělů Šemhamforáš. Tak, a před čím vám dává ochranu? V prvé řadě všechno se to spouští nějakou velkou destrukcí a rozpadáním a je potřeba se obracet vlastně k těm andělům. Obracet se na ně o pomoc. Tím se dostanete z energie porážky. Přičemž ta porážka se týká hodně vašeho ega, půjde tu o vaše uzemění. Koveziel je energie, která se vlastně manifestuje skrze vás, takže budete cítit, že ta energie vychází z vás, nepřichází tedy z vnějšku, a to uzemění, které skrze něj přichází,
vás povede k tomu, že začnete věci nějakým způsobem lépe organizovat. Jenže nejdříve se budete muset trošičku prodýchat tím srdcem, protože to, co se rozpadne, nebude tak úplně jednoduché, nebude to snadné. Budete potřebovat pečovat o druhé hodně střídmě, zejména budete muset pečovat o sebe. Proč? Boca Chahiel ukazuje na určitou proměnu vás samých a budete muset zjistit, co vlastně obohacuje váš život. A znovu, Boca Chahiel naznačuje, že byste se měli ptát andělů, co by rádi, abyste dělali. Že se zdá, že ta destrukce není samoúčelná, ale má vás dovést k tomu, abyste naplňovali své životní poslání. Pro mnohé z vás to může být formou nečekané výpovědi z práce, nebo zakončením projektu, ve který jste věřili, nebo ukončením vztahu, na kterém jste lpěli a podobně. Vafahiel ukazuje na to, že vám to pomůže vlastně přestat žít v nějakém extrému, protože tak, jak jste to do té doby vedli, vás vedlo do vnitřního napětí a nepomáhalo vám to jít uzemnění, takže ten Koveziel ve spojitosti s Vafahielem vám dává na nohy takové těžké boty, abyste moc nespěchali, abyste každý krok zvážili a podobně. Nicméně Vafahiel už oproti tomu Kovezielovi do toho dává určitou naději. Říká, když vytrváš, když půjdeš pomalu, když se tím prodýcháš, tak ten nový začátek přijde. Genezaiel je pak pomocníkem, protože vám pomáhá dělat vhledy do složitých zákonitostí. Říká, prodýchávej se složitostí svého života a skoncuj s minulostí. Pozoruhodných výkonů potom dosáhneš s lehkostí. Než kvůli, když tady máme všechny ty anděle, kteří tady nad vámi stojí, bdí, sledují váš každý krok, tak aby ten Genezaiel vám nepomohl udělat ten vhled. Ten vhled je spojený s tím, že se ve vás má rozhostit nějakým způsobem mír, že se ve vás má rozhostit víc díků za to dobré, že se na sebe budete dívat jako na výherce, přestože jste prošli touhletou fází té destrukce. Výsledkem je Cezaiel, který hovoří o tom, že vlastně odpouštíte všem, kteří se podíleli na té destrukci. Že vlastně budete milovat to, že se to stalo, ne to popírat, ne se s tím přijít, ale vlastně budete děkovat. Takže velká pokora a navíc spojení Matky Země a Otce Vesmíru ve vašem srdci. Budete muset hodně spojovat tyhle ty dvě energie ve svém srdci. Cexeviel mi ukazuje na to, že vlastně dojde nějakým zásadním způsobem k tomu, že vlastně bude vyjmuto vaše původní srdce a vloženo nové. Protože ten alofáž ukazuje na komplexní jakoby destrukci, která mi tady asociuje výměnu. Vyměňuju srdce za nové. Za nové, které je funkční. Za nové, které už má v sobě automaticky program Matka Země, Otec Vesmír, ochrana andělů a všeho. Tady se ukazuje na to, že se vlastně rozcházíte úplně se svojí minulostí. Životní poslání. Nehovořil jsem tady o něm, že Špalíček nám potvrzuje to, že se tady jedná o vaši životní cestu a že se máte sladit s vyšším plánem a jít si za svým životním posláním, za to, co vás baví, za to, co vás naplňuje a za tím, co vlastně pomáhá i druhým lidem. Učitel je někdo, kdo vám v tom pomůže, co znamená, pošlou vám ze zhora do cesty všechny lidi, které potřebujete k této proměně a učitelé budou vlastně i ti lidé, kteří vás natlačí do těch nevyhovujících změn. Rekonvalescence mi tu chodí zejména pro ty, u kterých se bude jednat o to fyzické srdce, u kterého jsem tady taky cítil, že jsem hovořil o té výměně. Takže pro někoho tady může být i nějaká zdravotní záležitost, která se týká srdce nebo vůbec fyzického těla. Rekonvalescence potom představuje rekonvalescenci z operace nebo z nějakého zákroku.
toto je potom potvrzení třeba plánu, které máte se svým zdravím. Udělat nějakou operaci, jít na ní tak, jak máte stanovený termín a podobně. Rekonvalescence potom říká, že se z toho dostanu, že se z toho vylízám, že vlastně nastanou dobré podmínky k mé rekonvalescenci. Cezajel, Matka Země, Otec Vesmír jsou mi podporou. Zároveň ta rekonvalescence mi ukazuje i na všechny ostatní případy, kdy jsem hovořil o změně, co se týká třeba práce nebo partnerství, protože i tady vlastně duše potřebuje čas k vyléčení sama sebe, k rekonvalescenci, než se pustí do nějakých dalších kroků. Pojďme se ještě podívat na karty jak nahoře, tak dole, které nám ukáží ten most, po kterém jdete v měsíci únoru. Božské plány. Princip nahoře, nápad z hůry. Princip dole, inspirace. Syntézou je cesta, božské plány je výsledek. Tato karta nám potvrzuje to, že ono vám už inspirace přišla, co máte dělat. Ale abyste se vydali na cestu, tak se musíte podřídit božským plánům. Tak, jak málo nebo hodně chcete, tak se bude ve vašem životě manifestovat ona destrukce. Nicméně i tady na té kartě můžete vidět, že je tu hodně fialové, což je tedy božská energie, je to duchovní energie, což rezonuje už s tím samotným Cexavielem i s tím učitelem. Takže já vám přeju, aby ten měsíc únor byl pro vás měsícem velkých zisků, no a budu se na vás těšit v březnu opět naslyšenou. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ivona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorňová, Zdenka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.